deset let vás denně slýchám a vím, že byste za nás dýchal. Stateční rytíř v otlučené zbroji a já se o vás hrozně bojím. Mrzí mě, že nemám schopnost léčitela, aby to unavené srdce bylo zase celé, aby se zacelily všechny šámy. Ještě tu prosím, buďte chvíli s námi. Já vím, že svět je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jsme příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na vále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. V duchu s vámi, i když třeba v dálce, myslíme na vás, držíme vám palce. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na mále. Je samá mizérie a hrozně špatně se v něm nyní žije. Třeba jste příliš mnoho bojoval a teď byste rád aspoň chvilku spal. Zůstaňte s námi, pane kapale, vždyť naděje má málem na vále. Ještě je třeba bojovat a žít, teď nemůžete odejít. Pěkný podvečer ze studia Kladno, vážení milí posluchači. Dnes teď právě posloucháte Hovory pod lampou a vedle mě jako vždy sedí Martin. Martine, prosím. Krásné slunečné odpoledne, vážení posluchači, vážení přátelé. Dnešním hostem je Monika Piloni, Studio Itálie, které je v současné době v České republice. Moniko, já tě zdravím, než se vyjádřím ještě k té písničce, kterou jste, vážení posluchači, slyšeli. Zdravím tě, Moni, slyšíš nás? Ano, ano, čekala jsem, že skončíš větu. Výborně, takže... Ano, ano, zdravím každopádně všechny posluchače a sedím tady doslova dojata po tom, co jsem teda si poslechla tuto písničku, ne teda poprvé samozřejmě, už jsem si ji poslechla i včera, ale jako velice, velice teda mě zasahuje tak, jak je hluboká ta myšlenka v té, a hluboká pravda v té, ano, písničce. Je to opravdu moc povedené, já děkuji neznámému autorovi nebo autorům za tuto skladbu. Včera jsem ji pouštěla Vladimírovi v nemocnici, byla jsem za ním a musím říct, že Vladimír dýchá sám, je tam takový posun k lepšímu, viděla jsem to včera a doufám, že tady ta skladba sice bohužel ještě úplně není tak v pořádku, abych vám mohla říct, že děkuje, ale přece jenom je tam taková velká naděje, takže jsem se včera vracela z nemocnice, kde si povídáme, já mu všechno vyprávím mu o energii, kterou mu posíláte, všechno prostě, co se děje, a tak, aby věděl, že jsme pořád s ním a že čekáme na ten jeho návrat a že tady bude s námi. A vím, že není to jednoduché, ale prostě věřím tomu a tak jako se rýsuje, že by opravdu se to mohlo hodně zlepšit. Všichni v to doufám. A já vám moc děkuju za energii, kterou Vladimírovi posíláte, protože je to vidět. Je tam ta energie a říkám, musíme věřit tomu všichni. Nesmíme vzdávat cokoliv a prostě musíme do toho dát to pozitivní, co mu posíláme. Ale co samozřejmě je ještě můžu dodat, že o přestávce budeme zahrát v Anglise.
a další tyhle ty skladby, včetně teda takových dystopických melodií, a vzpomeneme si třeba i na Karla Gotta a tak dále. Takže bude to i o té přestávce věnováno nejenom Vladimírovi, ale i dnešní době. A já už vám teďka předávám slovo. Tak já děkuji. No, takže my se vracíme do reálu a já bych jenom řekla, že ta pozitivní nálada, která ve mně byla, dokonce znamenala i to, že jsem přečkala poměrně v pohodě včerejší šílenou frontu, která se vznikla v důsledku velmi vážné dopravní nehody na ústecké dálnici, kde jsme teda stáli hodinu, možná ještě víc přes hodinu, tak prostě tohle to mě drželo a mám z toho ten dobrý pocit stále. Ale my už se budeme věnovat trošku něčemu jinému a věřte ale, že jakmile bude cokoliv, tak já vás budu informovat velice ráda. Vám řeknu, jak Vladimírův zdravotní stav, jak se vyvíjí a jak to všechno pokračuje, protože to je pro mě taková priorita. A i přesto tuto vážné téma, přes tuto obrovskou komplikaci a problém, který tady vznikl v rádiu, tak vidíte, že my pokračujeme dále, máme na paměti Vladimírův odkaz a vždycky si na něj vzpomenu, kdykoliv usedám k mikrofonu, tak on je tady spolu s námi a doufám, že bude nadále držet tu laťku, kterou on tady zvedl a která je nastavená. A doufám, že i vy budete spokojeni. Jinak ty ohlasy zatím jsou vcelku dobré a já vám děkuji za podporu i finanční, a abychom mohli vlastně tohle všechno dál udržet pokračovat. Dál pokračovat a ono mělo nějakou perspektivu. Jestli můžu, ono nejde samozřejmě jenom o naše vysílání, ale také o zachování vlastně těch pořadů, které Vladimír pro vás tady namluvil, odvysílal, protože kdyby nebyla ta podpora, no tak prostě o ty pořady z toho archivu přijdete, bohužel. Takže a ještě bych k tomu řekla jednu věc, že hosté, kteří tady vysílali jak s námi, tak vlastně i se Zdenkem Chytrou a konec konců i s Milanem Zadělákem, to byl vlastně Ivan Kratochvíl, ano. Tak měli pěkný ohlas a ti hosté vlastně přislíbili, že budou i nadále pokračovat. Takže příští týden vás úterý čeká Jaroslav Štefec, s kterým já budu moderovat spolu teda s Martinem tento pořad. A potom ve čtvrtek už je na vás připravený Ivan Noveský, těší se také na vysílání, takže tohle bude pro vás vlastně taková ten standard. Ve středu uslyšíte Milana Zaděláka, má hosta a který přijede sem a bude vysílat teda tady ze studia. Tam bych jenom zdůraznil, že Milan si to odvysílá komplet sám, takže ano, slyšíte takže, něco jiného. Tak. Takže trošku je to o něčem jiném a je to také z důvodu toho, že Zdeněk Chytra je na dovolené. Podotknu k tomu tolik, že po 5 letech má dovolenou a já jsem ráda, že na tu dovolenou pojede, nebo on už tam je a musím říct, že dorazili v pořádku, protože on si to zaslouží. Je to velice pracovitý člověk, skutečně to je workaholik. A udělal tady udělal spoustu věcí, strašně moc práce, takže je potřeba, aby si odpočal a do toho nového školního roku už pojedeme potom komplet. Také děkuji samozřejmě i dalším vysílatelům, jako je právě Monika Pilony. Děkuji Ivanovi Vltavovi, který je skvělý. Dneska jsem s ním mluvila, v pohodě, jedeme dál. A dokonce jste slyšeli i načtené zprávy od Kateřiny Benke, které by opět měly být dneska. Které by měly být dneska, takže uvidíme, jak všechno to půjde a říkám ještě jednou vám všem moc děkuji za podporu a celé naší rodině, protože ta síla se skutečně projevila. Takže
Díky. A já už bych to uzavřela, tady to téma, i když říkám, Vladimír bude pořád s námi. Obrátila bych se na Moniku, s kterou jsme už dlouho pořád neměli, ale říkám, musíme Moni udělat pořád, protože ty sice ve středu vysíláš, ale to bylo takové, ty pátky byly takové naše, se dá říct, od 17 hodin do 19, tak na ně dnes navážeme. Jak jsem říkala, Monika je v České republice, má tady spoustu úkolů a před sebou různé cesty a tak dále, tak je v tomto našem prostředí. Ale informace, které má pro vás připravené, jsou takové z Itálie. Začneme Itálií. Moniko, my jsme se už o tom bavili, tam jsem viděla, že Itálie dělá, respektive pod vedením Giorgia Meloni, takové zvláštní kroky, kdy já říkám, nevím, co vlastně ono za ní je. Víme, že je v Aspen Institutu, že tudíž má nějaký vzor toho, jak se má chovat, a má také své páníčky, kteří dirigují, ale přece jenom kolem těch eurovoleb a teď v současné době kolem volby eurokomisařů, to je velká hra, kde se přelejvají různé sympatie k někomu, pak zase antipatie. To je podle toho, jak uspěje váš kandidát právě v těchto volbách komisařů, eurokomisařů. Víme, že i náš Fiala také v tom podnikal nějaké kroky, protože Evropská unie požadovala, abychom tam delegovali i ženu. Ježišmarja, pane bože, jenom ne Nerudovou, že? Tak v tomhle směru on, protože si uvědomuje a dostal notičky, kdo teda tam má být nebo nemá být, tak v tom podnikal různé kroky. A Giorgia Meloni, bych řekla, tak jak kdysi prohlásila, že Fiala je její vzor, tak vlastně v tom teda postupuje, přešlapuje stejně. Jak ty to vidíš, Moniko? No tak objevilo se samozřejmě takové to jméno, na které sázela Giorgia Meloni ještě před těma eurovolbama, kdy teda dělala minimálně půl roku předtím tvrdou takovou jakoby kampaň, aby bylo slyšet, že bude tedy volit Ursulu von der Leyen s tím, že teda byla přesvědčená, že okamžitě bude povolen teda, nebo bude jakoby, jak bych to řekla, zvolen jakože vhodný a že zástupce komisaře teda, že bude ten její fito, že jo. Jo, no tak fito je znova, teda toto jméno je znova na scéně. Vyjádřil se k tomu samozřejmě i Tajani, že je to jejich jakoby eurokomisář a že prostě s tím počítaj a Takže se jedná o toto jméno, je to vlastně je to novinka, která, nebo je to potvrzené dnes, mluví se o tom v těchto momentech, těchto hodinách, před dvouma hodinama plus minus se to nějak jako rozlítlo všude na nějaké ty tiskové zpravodajství a agentury. Takže to jméno, které ona chtěla a kde se tenkrát opravdu strašně jakože divila, že teda jí vlastně Ursula vypekla s tím, že teda honem, co udělat, že jo, takže jako, že teda nebudou Ursulu, jakoby Fratelli d'Italia volit, řekli, no, podle informací, které samozřejmě nejsou oficiální, že jo, takže jako stejně část jich teda volilo, ale samozřejmě to nikde nemůžu tvrdit, jakoby, že bych mohla dát ruku do ohně, jenom z toho důvodu, že to není oficiální zpráva. Nicméně člověk si to může lehce spočítat, protože i z toho jejich okruhu právě, co se týče té skupinky, která je pod vlastně von der Leyen, i tam byli jedinci takový, že
jak to vždycky bývá, že nepodpoří, takže jako to vlastně tak nějak sedí matematicky. Nicméně je tady teda v těchto momentech velká diskuze právě na toto téma, ale řekla bych, že ještě víc to téma je dál přehlušováno zprávou nebo takovou, jak bych to řekla, delikátní záležitostí, která se tady přetřásá minimálně 2 týdny a je velice stále aktuální a stále se o ní mluví. A to je právě to, že Forza Italia, speciálně tedy Tajani, začal před nedávnem nějakým způsobem po těch eurovolbách začal prosazovat, jako že by se mělo povolit migrantům, kteří tedy žijí na území Itálie, ale nemají občanství a mají děti, které tedy tam v Itálii chodí do školy, takže by se jim měli těm dětem dát vlastně to občanství o něco dřív, než je tedy normálně nastaveno, ano. Uh-huh. Takže to jako stále více zavání z té strany Forza Italia a jako směrem právě k těm tématům demokratů, Partito Democratico, teda jako k té takové té sociální progresivistické levici, která v Itálii je, která samozřejmě je tím takovým hlavním jakoby koněm, že jo, skupinky, která se přidává teda k von der Leyen. A je to teda samozřejmě levice. No, musím říct, že toto téma je opravdu velice důležité, jelikož proti tomuto návrhu samozřejmě se staví všichni lidi, kteří mají trošku jakože zbytku mozku v hlavě a selský rozum. A samozřejmě Lega, Salviniho Lega, proti tomuto návrhu Tajaniho tvrdě bojuje, protože to je samozřejmě věc, která nahrává nelegálním migrantům, aby tedy dostali přes své děti dříve samozřejmě takové to rodinné, že jo, spojení a mohli tím dříve samozřejmě zvát své četné příbuzenstvo, aby teda mohli dříve parazitovat na sociálním systému v Itálii. Tajani to nazval jakože jus scholae, protože vlastně tady se jedná o 2 důležité názvy. Jus soli a jus sanguinis. Itálie je nastavená na jus sanguinis, to znamená, že tam se jedná teda o pokrevní vlastně příbuzenstvo, které má do určitého kolena samozřejmě jako nárok teda na to, aby dostali to občanství. A jus soli v některých státech je, já teď nevím přesně, jsem nestudovala, kde to nechali, kde to zase zrušili a tak dále. A jus soli je to, že prostě do člověk dostane to občanství tam, kde se narodí, na kterém území se narodí, bez toho, aby tady nějakým způsobem musel o to občanství se zasloužit. Jo? Takže jus soli je speciální vlastně téma kampaně právě těch italských progresivistů z levice a je to neustálý boj a teď si vymyslel Tajani jus scholae, jakože by to bylo teda nějaká ta školní jakože to možnost, ale vždyť nakonec ono těm dětem, těch migrantů, kteří jsou kompletně zapojeny vlastně do toho života těch školních dětí bez toho, aby jim cokoliv jakoby chybělo a bez toho, aby měli třeba méně nějakých práv nebo
tam mají naprosto stejné výhody, naprosto stejné výhody. Tam není prostě co řešit. Tam není řešit ani jakoby právo třeba volet, protože jim ještě není 18. A k tomu se dostanu potom celém jako vlastně v tom školním po té školní docházce a všeho možného, tak oni v 18 letech mají právo jako si zažádat tedy o to občanství a dostanou ho, ano, ty děti. Takže tam už potom se nemůže vůbec nic říkat, že by neměli teda tím pádem potom ani právo jakoby tedy i volby, jo. Takže nechápeme, proč prostě teďkon ta Forza Italia s tím teda Tajanem, z kterého se vyklubal ještě větší demokrat, než jsme si mysleli, že jo, nebo než se teda jako ukazoval. To, že to je člověk jako evropský člověk, když to takhle řeknu, který vždycky jako v té Evropské unii měl nějakou roli, že jo, a tak dále, jo, tak to jako jsme věděli, že to samozřejmě není nějaký patriot nebo něco takového, jo, ale že prostě začne vyloženě jet program progresivistický levice, no tak to bylo teda opravdu dost nepěkný překvapení a kdyby s tím tedy přišel před těma volbama, tak si myslím, nebo všichni to říkají i jakoby na těch sociálních sítích, i lidi mezi sebou, že to by teda jako ta Forza Italia určitě měla mnohem méně voličů. Ano, to je vlastně zneužití jména Berlusconiho, který patriotem v každém případě byl, také to směřování toho, jako to politické směřování bylo podobné, anebo si velmi dobře rozuměl právě se Salvinim a tím, že už v té straně není, že bohužel teda zemřel, tak Tajani není taková osobnost a nechá se, já to vidím jako, že to korupčení v tom smyslu, jak že získává pro stranu nějaké benefity, tak v podstatě i o těch penězích, že jo, ty tam vždycky hrajou velkou roli. A je to takové to navázání na bruselskou retoriku. Oni v podstatě teď skáčou tak, jak Brusel píská. Je pravda, že Brusel se chová vyděračským způsobem, že je to o penězích i pro Itálii a v případě, že by nebyly Meloni a spol, aby vláda nebyla teda tak poslušná, tak tam dochází k výhruškám, tak jak to vidíme třeba směrem k Slovensku nebo směrem k Maďarsku, jaké mají problémy. Zatímco, když jste hodní a posloucháte, tak vlastně ty penízky vám potečou, tak jak zase příklad bych tady dala Polsko, jo, prezident Duda a tak dále, náhle jsou velmi demokratičtí, předtím byl problém se soudci, že to soudnictví v Polsku bylo napadáno, že není správně demokratické, tak teď je také finanční toky směrem z Bruselu do Polska se obnovily do té míry, že je tam spokojenost. Takže musíte šlapat tak, jak vám píská Brusel. A to také hraje jednu z velkých rolí určitě právě i u té Itálie, která peníze potřebuje do svého rozpočtu. A je to provázané jedno s druhým. A samozřejmě je tam i ten tlak na to, aby ten Rafael Fito, aby se stal eurokomisařem pro evropské záležitosti. No, teď bude záležet na tom, jak ten parlament v Itálii to teda schválí, neschválí, ale s velkou pravděpodobností dojde ke konsenzu. A další věc ještě je taková, že ty jsi právě mluvila o tom, že Tajani a vůbec i Meloni, že stíhnou právě, nebo jsou tam ty tendence toho směřování, jako je PD, to znamená socialistů. A jak je zaručeno,
že by se to třeba, že by to nedali dohromady právě s touto stranou nebo ještě s dalšími, protože těch hladových krků v Itálii, třesoucích se na to, aby se dostali do vládních kruhů, měli zajištěné takové ty benefity, měli zajištěný pohodlný život, tak určitě je hodně. Je to tam nějakým způsobem ošetřené, tak aby se nemohli, aby neporušili tu koaliční smlouvu, kterou uzavřeli se Salvinim. Jsou tam nějaké i třeba takovéhle věci? Je tam rozehraná takováto věc? Že je no to... tak je tam jasný je to, že jestliže oni by se rozkmostřili a rozpustili to, tak prostě padne vláda a bude to horší, než to je teďkon. Je to jako jediná možnost, bohužel, jako být v tomto spolku. Zase bohužel se jedná o matematiku, teď jsme to pocítili i na evropské úrovni, co se týče vlastně formování těch evropských skupin, že vlastně jde pouze o matematiku, kde se teda tak jako v Itálii utvořily dva tábory, dva celky, které prostě jdou proti sobě, že jo. A takhle už to vlastně v té Itálii funguje hodně dlouho. V roce 2016 musím říct, že se tedy vlastně utvořila taková parlamentní koalice právě z Forza Italia a z Meloni. Bylo to vytvoření v Bologni, byla jsem u toho. Bylo to při jednom eventu Legi, kde teda byli pozváni jak Meloni, tak Berlusconi, který právě skončil svoje sociální práce v důchodových zařízeních, kde kam byl teda jakoby poslán za trest na práce, že jo, tenkrát, jak se proti němu udělal ten puč, tak to právě mu skončilo, takže se vracel na scénu a byla teda utvořena tato parlamentní koalice, kde teda tyto strany byly spolu, kandidovaly na parlamentní úrovni společně. Na komunální ne a ani na regionální skoro nikdy, ale jako opravdu jsou to tři různé strany a já si nejsem vědoma toho, že by nějaké záruky někde byly a i kdyby byly podepsané, víme to, že ta smlouva podepsaná kdysi byla dokonce mezi Legou a pěti hvězdama na to, aby se utvořila vláda. Ještě předtím, než si vlastně podali ruku, tak už si rozdělili úkoly a zavázali se k tomu, že co kdo bude dělat a stejně to bylo porušené ze strany tedy pěti hvězd. Takže jasně, tak smlouvy jsou... To asi to nebude, by to nebylo nijak jako zavazující nakonec, když se to tak vezme. Moniko, já jenom ti do toho prosím tě malinko jenom skočím, protože dneska, jak jsem se teda dočetla, tak se právě lídři sešli na středopravém summitu, aby obnovili koaliční pakt a vzhledem k tomu, že se chystá rozpočtový rozpočet na příští rok a tak dále, tak se tam mluví i o tom, že by se mělo potvrdit snížení daní. Jo, ten summit byl pořádaný vůdci vládní koalice, premiérkou Giorgio Meloni, místopředsedou vlády a ministrem dopravy Matteo Salvinim, dále místopředsedou vlády ministr zahraničí Antonio Tajani a Maurizio Lupi, což je vůdce konzervativních moderáty. Ty to asi neříkám, moderáty. Takhle. Podle nich znovu potvrdili jednotu koalice, což si myslím, že je velice důležitý právě v takovém tom rozervaném čase, kdy teda opravdu ten svět se vaří, to je papiňák, my vždycky o tom říkáme papiňák a opravdu to tak vypadá. Společné prohlášení vydali právě po dnešním shromáždění. Takže lídři jsou odhodláni pokračovat započaté práce po celé zákonodárné období a prosazovat plánované reformy a realizovat program odhlasovaný občany, stojí v tom společném komuniké. A ono je to velmi dobře, protože vlastně ta vláda má teda rozpracované úkoly a tady bych
možná zmínila to, a to i zásluze, po zásluze teda by měl být pochválen Matteo Salvini, ministr pro dopravu a infrastrukturu, jestli to říkám správně. Ano, správně. Protože Itálie teďka zažívá takovou zajímavou situaci, kdy je tam mimořádně málo nezaměstnaných. To znamená, že tam vznikají nová pracovní místa a že dokonce se tam zvýšila důvěra právě pro podnikatele, na rozdíl tedy od České republiky, kteří vidí, že je tady nějaká budoucnost v tom podnikání. Jak to vidíš? No, tak samozřejmě dle statistiky to tak vypadá, protože tam jsou započítané i zaměstnání třeba na jeden týden ročně. Ano. Nicméně je pravda, jo, takže samozřejmě jsou sektory, kde samozřejmě zaměstnání člověk najde hned, specializovaná zaměstnání v mechanické výrobě, specifikum nějakých těch inženýrských sítí a tak dále. Samozřejmě jsou tam i jiná pracovní místa, kde teda zase není zaručeno to, aby člověk si viděl na to, aby přežil. Takže nějakým způsobem se to ale hejbe, to je pravda, ano. Protože když teda já se vrátím k ministrovi Salvinimu, tak je fakt, že on konkrétně v té své pozici právě to zaměstnání opravdu spousta lidem nabídl, umožnil tím, že vlastně otevřel ty práce silnic a železnic. Tam byly projekty, které stagnovaly třeba i 20 let. Samozřejmě se to tam všechno jakoby pralo, jakože že ten si to vzal jakoby do své nějaké práce, pak to dal jakože dalšímu a každý si na tom nějakým způsobem vydělával. Předtím to takhle fungovalo, nakonec ty projekty ani nebyly jakoby zadaný, protože třeba tam nebylo ještě jakože tolik, kolik dá do kapsy, prostě chodí, tak to funguje všude, v Itálii speciálně teda opravdu šíleně, takže on otevřel opravdu místa, pracovní místa v lokalitách, v dalekých lokalitách, kde prostě opravdu ty nějaké jiné třeba možnosti ani nebyly, kde tedy konečně jim povede ta železnice nebo ta silnice a tam opravdu v tom místě tu práci těm lidem konkrétně dál, ne, že se jakoby nějakým způsobem, jakože se dělají projekty a takový, ne, to prostě jsou konkrétní práce, že jo, okolo stavby silnic, železnic, mostů, tam je to je mašinérie všech možných funkcí a práce, jasný. Jo, takže tam je to opravdu konkrétní a tam to opravdu teda stouplo a tím, jako on v té své funkci a vůbec jakoby jako i politik opravdu dostal hodně té důvěry. A musím bohužel říct, že si opravdu polepšil, ale jsou tady potom další, že jo. Moniko, bohužel v evropských volbách to, jak si ti lidé dostatečně neocenili. Takže vlastně Matteo Salvini také, to jsme se o tom bavili, že vlastně ten počet těch europoslanců klesl. Nicméně pro mě je to tak trochu nepochopitelné, že lidé dali tu důvěru Meloni přesto, že ona se nedrží toho, co slibovala, ale pořád je těm lidem lépe, než bylo za vlády Draghiho. Takže i tohle asi si nějak tak jako přežvíkali, když řeknu lidově, a rozhodli se tak, jak rozhodli. Já doufám, že až budou další volby, tak že se zohlední ta úspěšná, řekla bych, politická, ale nejenom politická práce Matteo Salviniho a že to lidé ocení. Moc bych to léze přála, protože ono po ovoci je poznáte a právě to by se mělo ve volbách projevit nejenom v Itálii, samozřejmě i teda tady u nás v České republice, kdy ty výsledky
voleb a toho, jak pracuje vláda, jsou tak katastrofální, že skutečně my se tady řítíme do nějaké černé díry a v podstatě žádný ekonom ani není schopen přesně spočítat, co nás všechno čeká, protože ta překvapení negativní naší vlády vlastně každý den narůstají nová a nová. A vždycky je to zbabrané všechno. Je to banda diletantů, kteří pracují pod taktovkou někoho, ale protože tady my to máme asi geneticky daný, že tady u nás je papež, takhle jsme papežtější než papež, to znamená, že děláme ještě větší nesmysly, než třeba požaduje Evropská komise, tak u nás ještě se snaží, to je ta agilnost těch blbů, která skutečně tady je, myslím, naprosto nejvyšší v celé Evropské unii. Že už takový blbové snad už se ani nikde nemůžou vyskytovat. A podívejme se třeba na stavební zákon. Jak v Itálii, třeba tam určitě také došlo k nějaké digitalizaci, nebo to tam, to budeš možná vědět ty, jestli ty vlastně také jsi byla v kontaktu s tím, jak tam pracují stavební úřady. Ale tady je práce u stavebních úřadů de facto paralyzována. Tady každý den přichází stát o miliony a miliony a navíc ta celá digitalizace stála 2 miliardy a vlastně to úplně vyšumělo. Je to katastrofa tohle. Přesto, že je takováhle situace, což třeba v Itálii nebo v Německu by znamenalo, že prostě ten ministr, který za to může, bude odejít, ale tady Fiala, ten se k tomu nemá, protože Piráty potřebuje. Podívejme se, kdo sedí na ministerstvu zahraničí. Pirát, který dělá tu nejšpinavější práci. Lipavský se svými nalíčenými ústy. Jo, ten opravdu vypadá jak ta Škrlova, jak ta Anička, on se k tomu asi si nechce přiblížit. Jo. Takže teď vystoupil na nějaké schůzi na to a všichni byli překvapení, jak je to zmalovaný. To je prostě normální uchyl. Já bych jenom, jenom chci říct k tomu, že tady je v současné době jsou paralyzované stavební úřady. A tím pádem se všechno zastavilo. Ještě dobíhají nějaká ta stará, co byla před 1. červencem podaná, ještě v tom v duchu toho starého zákona. Ale s tím jsou taky problémy? No samozřejmě, protože zase ti úředníci už jsou zaměstnaní a říkám paralyzovaní doslova tím, co oni mají dále nově zadávat do počítače, tam to není kompatibilní navzájem. Něco hrozného. Co v Itálii máte taky takové problémy, co se týká stavebního zákona? Moniko, ty no, to máš blízko. Co se týče stavebnictví, tak samozřejmě je to taky různě, jsou tam různý problémy různého typu, taky se tam promarnilo spousta peněz, když se tam udělala taková jakože reforma nebo reforma možnost, určitá možnost samozřejmě nějak časově omezená, kdy teda by se měly ty domy nějakým způsobem zrekonstruovat, že a dosáhnout určitého toho levelu, toho AA+, a co se týče vůbec jakoby pasivního domu a podle vlastně úplně nejnovějších směrnic s tím, že to museli dokázat do určitý doby a tam oni tomu říkali 110%, že by prej vlastně nakonec na ty lidi vlastně na to ty peníze dostali a ty, který to vlastně všechny ty papíry zpracovávali a tak dále, takže ty by si brali těch 10% od toho, no tak samozřejmě spousta lidí na to skočilo, ono to nebylo úplně tak jednoduchý, protože ne všechny práce vlastně pod to spadají, takže ty lidi, kteří si mysleli, že zadarmo zrekonstruujou, tak mnohdy teda o ty domy i přišli dokonce, protože
potom jim přišel ten účet, že to není tak, jako že by ten stát vlastně zaplatil za ně ty materiály a ty stavební práce. Takže lidi o ty domy přišli nakonec. Jo? Takže to v tom bylo taky spousta jakoby, takových, já nevím, zprostředkovatelů, který si za provizi, jakože to zprostředkují všechny ty papírové, ty dokumentace k tomu, že jo, to je vůbec to nejtěžší, takže jako hodně lidí pohořelo, no hodně teda lidí si muselo nabrat půjčky a platit teda to, co, no nebylo to úplně ideální, někomu se to samozřejmě, kdo v tom umí chodit, i povedlo, že teda třeba ten dům, který, já nevím, postavili nebo zrekonstruovali místo, aby zaplatil třeba, já nevím, 100 tisíc euro, tak třeba zaplatili 30 tisíc, jo. Takže asi takhle, nikdy to nebylo úplně zadarmo. Ulevu. Jo, no tak to je jasný. No, přesně. Jo, ale tak jako byl v tom binec a bylo to takový docela dost únikový, zbytečný, jelikož samozřejmě ty peníze byly potřeba použít jinak. Co se týče různých povolenek a tak dále, tak taky je málo těch asi lidí, zpracovává se to. Já třeba, když se podívám na i na tý místní bázi, že jo, tak jako vím, že se čeká strašně dlouho na úplně minimální rozhodnutí nebo jenom třeba na to, že když někdo udělá přístavbu podle plánu, tak potřebuje, aby mu vlastně povolili další, já nevím, třeba u dvou domků, že z jednoho domku udělá dvou domek, tak potřebuje další popisný číslo, třeba 1A, že jo, tak na to se čeká prostě strašně dlouho, takže ty problémy tam jsou, ale není tam teda takovej šílený paskvil, který se povedl v České republice, to zase opravdu člověk tady vidí, jak se tady hraje primát, jako samozřejmě v tom, z toho nejhoršího možného hlediska teda, které mohlo jakoby vůbec dopadnout, no ale je teda jako s podivem, že člověku, který vlastně se vyzná maximálně v digitálních hrách, jako, takže mu prostě dali jako pod palec prostě digitalizaci vlastně z celého stavebnického systému, že jo, stavebního systému a tak dále, to jako já se vůbec divím, že může někdo takový vůbec být tam, to už mě hlava nebere a už vůbec jako, že může dostat pod palec něco tak důležitého, to je opravdu k neuvěření. Víš, se problém, že vlastně Bartoš vůbec neznal stavební zákon, jo? Přestože teda on je ministr pro rozvoj, tak hospodářský rozvoj, že? Takže on vůbec ten zákon nezná. On třeba se vyzná v počítačích nějak. Tak možná, jako, kdo ví, jestli ještě. Možná, no, jestli ještě teď je toho pořád schopen. Hry, jako, takhle na téhle úrovni, jak jsi říkala přesně. No. Jo, ale takovouhle složitou věc a vůbec tu problematika stavebního zákona je specifická, musí, no, ježišmarja, to studujou to lidi, že vysokoškoláci, a to vůbec, to je velice všechno složité. No a takovýhle amatér rozhoduje o tom, no, to zadá nějakým svým kamarádičkům, říkám, stálo to 2 miliardy, ale nemá to žádnou koncepci, nemá to kontinuitu, prostě to je naprostá šílenost, úplně neskutečný. Takže co se bude dít dál, že on dostal tedy jakože do konce prázdnin a že snad 4 ministrové by tam měli na tom zapracovat. Podívejme se, jak to tady vypadá s hospodářstvím. To jsou samí diletanti a ti budou ještě do toho kafrat, když tak řeknu. To znamená, že nás čekají opravdu krušné chvíle. Zvláště pro lidi, kteří chtějí stavět. A pakliže někdo bude stavět tedy na černo. No, to ne, a další. To se nesmí. No, to by se sice nemělo, ale ten nový zákon, jo, digitální, tam jsou nějaké takové jako možnosti, že třeba stavba do 40 metrů čtverečních, že na to nepotřebuješ nějaké rozhodnutí stavebního úřadu.
No, jsou tam takové, představ si, že tohle někdo zneužije a bude stavět, bude sekat domečky 40 metrů čtverečních jeden vedle druhého, protože nakonec ten člověk na tom vydělá, protože očekávají no, se to. Lidé ze zahraničí, kteří bude potřeba ubytovat. Takže i takové, tam jsou totiž takové záludnosti. To je, myslím, že vůbec nikdo si nedokáže dohlédnout, co všechno tady ten diletant, co všechno způsobí, anebo jestli je to dokonce i záměr, jo, vytvořit tady takové ano. prostředí, takový chaos zneužitelný. A přitom ty, když budeš potřebovat přípojku nebo cokoliv, tak musíš mít na to různá vyjádření a tak dále. A je to velmi složité a v podstatě třeba neprůstřelné. Já bych ti do toho vstoupil, ty jsi tam položil takovou docela zajímavou otázku, proč ty lidi nešílí. No tak musíme si uvědomit, že spousta sluníčkářů nestaví a nikdy stavět nebudou, protože oni přece chtějí bydlet v tom nájmu. No, tak jim to nezajímá. Sdílené bydlení, že jo, bezstarostné. A je to tady vlastně na tom, že když teda je nějaký celospolečenský problém, tak pak, že se toho člověka to netýká, tak je mu to de facto jedno. Oni řeknou, no tak on se snaží a stěžují si stejně jenom ty dezoláti a ty zahraniční korporace, které my tak máme rádi, ty si to nějakým způsobem ošéfujou a vlastně je klídek, pohoda, takže jestliže se nikoho něco konkrétně netýká, tak vlastně velká část národa je spokojená, nebo tak řekne, to nebudu řešit, to je mi jedno. Takže, že se dostaneme do takovýto problému, kde budou lítat skutečně miliardy pokut a někdo to bude muset zaplatit, jak se zeptáme, kdo to zaplatí, to můžou zaplatit akorát daňový pokladníci, protože jako vláda Bartoš a ty si teda těmi penězi, oni nenesou žádnou, kromě morální zodpovědnosti, nenesou žádnou jinou zodpovědnost. A tady teda je následně otázka, když tedy komunální politik zodpovídá za to, co dělá, nejenom morálně, ale i materiálně, to všechno lze, jo, tam zodpovídají lidi za určitá rozhodnutí tím, že prostě můžou přijít pokuty a můžou být sankcionovaný a platí jak mourovaný. Jak tohle to, jako jak to je nedomyšlené. Skutečně politici by si měli, já vím, že řekne, tak oni nebudou vůbec o ničem rozhodovat, ale měli by nést i hmotnou zodpovědnost. A to asi nějaké parametry by měly být nastavené, nicméně jim nehrozí. Oni nemají nad sebou ten Damoklův moč. Meč. Moč nemají, ale meč. Já bych ještě... Damoklův meč, který je nad nima a který vlastně je nutí k tomu, aby se chovali racionálně. Je fakt, že někdo by mohl být až příliš opatrný. Ale říkám, to by záleželo na tom, jak by byly nastavené parametry, ale takováhle nezodpovědnost. No, hlavně, kdo nese tu největší, jak by to řekla, kdo by měl nést tu největší tíhu zákonodárců, když teda se nastaví takhle, nebo se vytvoří takovéto špatné zákony. No samozřejmě, že tu zodpovědnost nese premiér. No, ten by měl konat, ale premiér se stará akorát o to, aby mu patku neodfouknul. Aby dobře vypadal. Aby dobře vypadal, jo. Aby měl ty správné polobotky, když vyšlápne na ještě, tak je spokojen. On musí být spokojen sám se sebou, že jo. To je první věc. To v ostatní, no my máme 108, to přece nebudu vůbec řešit. Ale no jasně. Musíš si uvědomit, jak je to stresující, když on teďka chodí a nesmí si vlastně ohřát tu patku a musí nosit ten deštníček. Ale o to ještě jednu věc k tomu stavebnímu řízení. Ono možná se spousta lidí probudí, protože tady byl včera pan Štěpán, který říkal, že budou ty různé štítky, že jo, energetické, ano, na ty byty, na baráky. A najednou se stane, že všichni ty sluníčkáři budou bydlet v nějaké, že jo, někde v nějakých bytech a teďka najednou se zjistí, že to nevyhovuje. Takže se budou dělat přestavby a tím pádem to bude znamenat opět zvyšování nájmů, různé ty emisní povolenky, na
všechno možné, no takže ono se to potom všem tak zvedne a my řeknou, no tak to si uplatíme a najednou se začnou ptát, tak je to možný, že prostě je to tak drahý, teď si já se svým platem najednou to nejsem schopný utáhnout. No to je možný. Tohleto. No takže tolik ke stavebnímu zákonu, k tomuto paskvilu na stavební zákon, to ještě budou nás čekat opravdu krušné chvíle a bude nás to stát jako daňové poplatníky spoustu peněz. Uvidíme, jak říkají ti slepí, já bych se vrátila už zpátky tohoto téma stavebního zákona bych nechala zatím být. A Moniko, ty jsi říkala, ano, v Itálii je velká byrokracie, takže všechno tam prostě trvá hodně dlouho, co se týká úřadu, to je pravda. Zažila jsem to taky, když jsem tam byla nějakou delší dobu, tak jsem se musela přihlásit a bylo to docela teda náročné. A věřím tomu, že je to ta situace tam v tomhle směru stejná, že ta byrokracie je tam docela náročná. Jo. Takže asi teda k tomu, jak se vládne a jak se vytvářejí zákony a jak se třeba staví v Itálii a u nás. Tak u nás zatím je to neprůstřelné. Uvidíme, jestli půjdou do stávky i třeba pracovníci stavebních úřadů, kteří si zoufají a skutečně nevědí, jak se to bude dále vyvíjet. Necháme tady zdravotnictví u nás i v Itálii, ale ještě možná, než ho úplně opustíme, tak bych se zeptala, jak to vypadá s mostem přes Mesinskou úžinu. Jenom podotýkám, že tam je, myslím, 34 kilometrů vzdálenost mezi Sicílií a pevninskou Itálií. Dlouho se o tom mluví, dlouho se o tom uvažovalo a vím, že Salvini by rád tento most realizoval, nebo aspoň udělal přípravu k tomu. Ano, víš ano, něco nového? To, tak nevím, nejsou žádný, nevím informace. Žádný novinky, že by se to nějakým způsobem, jakože jako nějaký datumy nebo takovéhle věci. Je tady ten projekt, že je to nový projekt, protože samozřejmě ten most, jako to chtěl Berlusconi, že ho dělat někdy před 20 lety, pak to usnulo, protože se to prostě ne nějakým způsobem jako prohlásilo jako nerealizovatelné. Samozřejmě dnes máme naprosto jiné technologie a tak dále. Takže je to třeba úplně jiný, je to jenom jiná situace, s tím, že samozřejmě není zde takové jakoby úplně nadšení, jako co se týče této realizace této práce, že jo. Je tam hodně jakoby kontroverzních ataků a tak dále, protože samozřejmě, kdyby se toto nějakým způsobem zrealizovalo, tak by to byla vlastně taková, dalo by se říct, že slavná jakoby záležitost, která by teda stále nesla vlastně takovou tu zprávu, jakože se o to zasloužil Salvini a Lega, což samozřejmě samo o sobě jako lidem, hodně lidem vadí. Nicméně uvidíme, je tady stále ta možnost, stále se na tom pracuje a tak uvidíme, co dál. Já musím říct popravdě, že teď přes léto jsem se moc tomuto tématu nevěnovala, protože právě jsem se koncentrovala vlastně na ty témata vlastně ty strukturalizace evropských skupin vlastně po těch evropských volbách, protože jak vidíme, tak se to dále ještě vyvíjí, že ono to po volbách vždycky trvá, než se obsadí veškeré ty místa a než se rozjedou vlastně ty různé práce a potom jsou tam ty
různé otázky, teda co se bude, o čem se bude hlasovat a tak dále. Jako. Takže samozřejmě tohle to je jako moje priorita teďko v tuhle tu chvíli a další teda jako znova dělám takovej to, s tím bych chtěla jakoby vyjít, dejme tomu na konci září, takže to samozřejmě v Svobodném rádiu uslyšíte, ale dělám takovej jakoby seznám, co se týče nelegální migrace a vlastně agresivních jakoby napadení v Itálii ze stran vlastně těchto nelegálních migrantů, protože je to otázka, která je třeba řešit. Vidíme, že tady po Evropě těch ataků ozbrojených, agresivních atakuje je opět velmi hodně a já bych nechtěla, aby to jakoby vypadalo, že v Itálii se nic neděje. V Itálii se děje každý den, ale zatím se to děje jinak. Neděje se to teda jako na těch různých, já nevím, třeba akcích, jako to bylo v Německu, akcích, ale individuálně se to děje vlastně každým dnem, kdy je někdo napaden, takže já bych to dala takhle dokupy, aby to nevypadalo jako, že najednou prostě jsou všichni najednou hodní integrovaní a pracovití Jasně. a pracující. Také jsme dlouho neměli spolu žádný pořad, kde by si o tom mohla mluvit, takže možná ano. i ta informovanost tím vlastně klesla, jo, pro lidi. Ale je pravda, že dneska jsem se dočetla, že Německo vyhostilo 28 Afgánců, prostředkoval to Katar a dnes byli tito Afgánci odvezeni nebo odletěli s katarským letadlem do Afganistánu. Každý dostal 1 000 euro. A to je takové jako odstupné. A takže jako přesto, že teda tam je Taliban, tak Katar to vyjednal s Talibanem a tady těch 28 lidí se vrací do Afganistánu. Jo, tak ono to vždycky jde, musí se jednat. A byli to Afgánci, kteří se dopustili prostě nějakého trestního činu. A na základě toho teda pak došlo k této celé akci těch 28 lidí. V Německu, jak je nám známo, protože tady Zdeněk Chytrá hodně mluví o tom, co se děje a zvláště právě o těch útocích těch imigrantů. Jsou to útoky nožem. A také nám četl tady statistiku, kdy je to 60 až 70 útoků nožem denně. Takže tam je ta společnost hodně zradikalizovaná ze strany teda tady těch imigrantů a muslimů, protože jsou to většinou, jsou to teda muslimové, kteří to páchají v rámci svého nějakého náboženského přesvědčení. Bohužel prostě islám je takové náboženství, že pakliže je vykládáno tak, jak je, tak je hodně radikální a v podstatě je to, jsou to útoky nenávisti. Takže jenom k tomu, že teda v Německu se to stupňuje. Stupňuje se to ale i v celé západní Evropě, v Anglii. Vzpomeňme na ty útoky zabití 3 holčiček a pobodání dalších lidí. Je toho hrozně moc a zvláště potom teda v té Velké Británii je vidět, že zákon a že mají oporu vlastně ve vládnoucích složkách. Mnohdy je to i z toho důvodu, že vlastně ta populace muslimská začíná se vyrovnávat, co se týká počtu, vyrovnávat prostě tomu obyvatelstvu původnímu. A samozřejmě ty zákony a navíc tito lidé, kteří tam přišli, tak tam je také pozitivní diskriminace. Oni mají oproti původnímu obyvatelstvu různé výhody a hlavně se na ně justice dívá schovývavě, na rozdíl teda od původního obyvatelstva. Takže tito lidé, kteří páchají pak protizákonné útoky,
tak oni vlastně se nemusí ničeho bát. A to je také důvod, proč teda to nedělat, když vlastně to náboženství, ještě ten radikalismus, když je k tomu vede, a vědí navíc, že to z toho vyjdou poměrně lehce. Takže přibývá těchto útoků, znásilnění a dalších zločinů, které z toho vyplývají. Že? Ano. No a podívejme se na Francii, tam je to něco obdobného. A místo, aby si řešili, tak Macron udělal takovou věc, že teďka, když ten vůdce té strany, která ve Francii vyhrála, tak, a který dal dohromady, sestavil nějakou vládu, tak Macron to odmítl, protože ta vláda je menšinová, že on nemá podporu. Takže on ví, že bude si vládnout do té doby, dokud bude jenom moc. A místo, aby se staral o blaho svých obyvatel, tak v rámci spolupráce nebo toho, že ví, že ho tam dosadili globalisté a tudíž plní jejich přání a v podstatě jede po těch nutičkách, tak tam Francie zatkla Durova, majitele Telegramu a VK ano. sítě. A co, k čemu tam dochází? K tomu, že oni potřebují šmírovat, potřebují kontakty, které Telegram má a které Durov zatím a jeho tým nepředali tady těm globalistům. Oni samozřejmě chtějí ty informace a poslušnost od všech majitelů tady těch velkých, jak by to řekla Martina, tady těch sítí, jo, které jako je Telegram, jako je X-ko a které vlastně i třeba Zuckerberg, že jo, který sám se přiznal, že byl takhle ovlivňován a k tomu. Vlastně je to útok, největší útok na svobodu slova v současné době v takto masivním, bych řekla, provedení. No, jak to všechno dopadne, zatím byl Durov propuštěn na kauci 5 milionů euro a mnozí se říkali, že je to málo, protože to je takový bohatý podnikatel, že mu měli dát ještě jako větší kauci, ale došlo k tomu, k té dohodě, ten soud ho teda propustil na tuto kauci a Durov nesmí opustit Francii. Takže asi tolik jenom na okraj Francie, která se zmítá vlastně také v těchto útocích na obyvatelstvo a tak dále. Řeší zcela jiné věci. Ty tohleto Macrona nepálí. To nevadíš. Ten má prostě jiné zájmy a plní jiné notičky. Ano. Ten bude radši. Každopádně já bych přidala takovej jenom menší nebo popíchle možná to jedno téma, kde ty si řekla, kdy jsi mluvila teda o Zuckerbergovi, který teda prohlásil, že byl donucený prakticky Bidenem, aby teda cenzuroval. A v tuto chvíli je naprosto skandální, opravdu skandální, že z toho není celosvětový skandál. Ono, ta informace jakoby prochází tak nějak, jakože jsme informovaní možná, jakoby nějak to jakoby prošlo, teda aspoň v Itálii, takhle jako tím, že se to teda řeklo, ale veškerý média tlačej jakoby nadhazujou nejvíc právě to téma vlastně toho Telegramu a od Zuckroušovi, jak já mu říkám, se de facto nijak jakoby nediskutuje, teď to by mělo být něco naprosto neslýchaného, to by mělo znít, rezonovat, že co je vůbec ta, jako opravdu, jo, to myslím vážně, jak i v těch já jsem se dívala schválně na v italských dejnících nebo vůbec v italských médiích, jako to by měl být opravdu celosvětový skandál, to by mělo rezonovat tvrdě.
Hlasitě by to mělo rezonovat. A neděje se to, protože se to prostě těma médiama jakoby, ono to proběhlo, ale média mají za úkol jet teda, že jo, proti tomu Telegramu. Ano. Jo? Tohle ale... to prostě se ohlásilo, ale není to takový skandál, jaký by teda měl být. Protože samozřejmě, proč, to víme. No jasně. A na druhou stranu si vem, že vlastně ale ty možnosti Telegramu, že anonymně můžeš někoho mobilizovat nebo můžeš někoho podporovat a tak dále, tak i ty autoritářské země sami toho využívali. Ano, jo? Ano. Třeba při nějakých protestech, tam se vlastně ty neziskovky mezi sebou dorozumívaly a tak dále. Tak jo, to není jenom jako svoboda slova, ale je fakt, že prostě i ty země, i Francie, která teďka říká tomu Durovovi, ty děláš tohle a tohle, nebo si způsobil, oni toho využívali, oni to, rozumíš, jo, a teďka, protože by potřebují nějaké informace od nich, tak a to je hlavně pozor, to jsou informace o obyvatelích Asie, Afriky, prostě tam, kam ten Zuckerberg, jako tak až nedosáhl, ale tyhle ty informace, adresy a tak dále, to je v tom Telegramu a tam ještě oni zatím nedosáhli. Jo, kdo tedy má ten největší zájem zase to využít ve svůj prospěch a vydělat na tom a pod násilím, že to jako nějaké vydírání a násilí teda psychický tady bude vůči tomu Durovovi. Ano. Tak je to, já zase vidím zatím ty peníze a vidím i Věru Jourovou, která tak pracuje pro globalisty, jo, že i ona vlastně zatím je, ona v podstatě je, byla ta, která v Evropské unii, přesně, kamarádka Lejnový, která tady odvedla ošklivou, hnusnou práci. Uvozovka, dobře. Jako, já to vidím, že tady ta líheň je, když si vemeš Lipavskýho, tak to je vlastně stejný. To jsou stejný lidi. A já jenom k tomu zase doplním, vy říkáte, jak je to těm lidem, že se nezvedne ta vlna. No bohužel spoustě lidem je to jedno, že se tady bude něco cenzurovat, protože se jich to netýká. A bohužel my se stáváme taky, že u nás třeba na Alternativě, když byl tady Tomio Okamura, my jsme probírali to trestní oznámení na SPD, tak jakýsi pán, který teda se taky hlásí k vlastnictví, tak říkal, ale vysvětlete mi proč, já nemám čas poslouchat ten pořad, ale pochopil jsem z toho textu, vy jste se bavili o těch tématech, proč vy jste podali to trestní oznámení na SPD, tak jsem mu to vysvětloval, že to bylo jenom téma pořadu, že my jsme nic, žádnou žalobu nebo trestní oznámení jsme nepodávali, Svobodné rádio podávat nebudeme, protože nám se program SPD líbí, takže i v našich řadách je prostě problém u těch lidí, že to nejsou schopní pochopit, ty věci na to, že aby chápali třeba nějakou důležitost boje proti cenzuře. Jak jo? Slyšíte, vážení a milí posluchači. Je to tak? Nic není nemožné, takže něco budete říkat a stejně prostě tomu porozumí někdo naprosto opačně. Ale my jsme už dospěli do poloviny pořadu, dáme si teďka krátkou přestávku a Martin vám tady zahraje nějaký pěkný písničky. Po přestávce jsme tady zase zpátky, Moniko. Co ty na to? Ano. Dobře. Samozřejmě. Takže takhle, Martine, co ty tam máš? Mám jsem říkal, zahrajeme Vladimírovi Vangelise a pak tady máme ještě pár takových skladeb k dnešní době. Dobře, tak za 4 hodinky jsme tady zpátky. Vážení a milí přátelé, posluchači, jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou, ve kterém je naším hostem Monika Piloni. Moniko, slyšíme se? Ano, jsem zde připravena. Výborně. Takže
Podíváme se ještě na migraci, o které jsme mluvili. Já se tě zeptám, jak to vypadá s migranty. A jenom jako příklad, co se teda chystá. U nás by měl od roku 26 platit imigrantský zákon. To znamená, že by jsme převzali tu solidaritu, co se týká všech důsledků toho, že jsme v Evropské unii a že tam hrají největší prim země, které kolonizovaly státy jak v Asii, tak v Africe, Americe, a tak prostě tyto ty dopady toho těch hegemonů a toho koloniálního vydírání těchto zemí vlastně přinesly takové ovoce ve formě velké migrace, která navíc je podporovaná. Já zatím vidím i síly, vidím zatím sereše, neziskovky, které se tam v tom angažují, takže tohle vlastně všechno, co tady se na nás připravuje, tak ještě malinko odbočím, můžu vám říct, že v Praze, když jste v Praze, tak už tam neslyšíte češtinu, tam prostě se mluví anglicky, je tam spousta Arabů, jo, je pravda, ano, třeba i turistů dalších, ale tak, jak jsem se dozvěděla, protože já tam nechodím a měla jsem tady sestru z Itálie a ta říkala, hele, já jsem tam fakt jako vůbec češtinu, dokonce i v obchodech nebo v restauracích, oni neumějí česky, takže takhle to vypadá v Praze. Naše hotely. A to zatím jsme teda vlastně na nějakém začátku, jo, tak jako to vůbec si to nedokážu představit. Jo. Tak už teďka ta Praha je o něčem jiným. Ta prostě v pražských hotelích už se mluví většinou jenom anglicky. A to je docela alarmující. Já neříkám, že by se, jo jasně, tam i zahraniční klientela, a že se tam člověk vlastně česky pomalu nedomluví. A to je problém. Jako neustále se dovážejí migranti do Evropy. Pořád tady ten plán existuje a já bych se teď podívala jenom chvilku, než ti dám slovo, Moniko, ano, do Španělska, kdy španělské úřady začaly do země dovážet tisíce afrických ilegálních přistěhovalců, kteří se předtím připlavili nebo dostali se na Kanárské ostrovy. Podle oficiálních údajů 15. srpnu bylo na ostrovech zaregistrovaných 22 300 migrantů a počet lodí, které přicházejí z Afriky, se zvýšil o 126%. A ty Kanáry jsou poměrně dosažitelné z Afriky. A tak se to přesměrovalo tady na ty Kanáry, které tam nemají postavené žádné zdi nebo nějaké zábrany, tak jako je to v Cojtě, tak tady prostě ten přístup je víceméně volný. A aby španělské úřady vyřešily migrační krizi, začaly s přepravou nelegálních imigrantů na pevninu. A dokonce tam teda místní novináři píší, že se kvůli tomu zavírají i celá letiště. Takže takhle to vypadá ve Španělsku. Jsou to obrovské fronty, to prostě ani nechtějte vidět. Je to něco hrozného. Jak to vypadá s migrací v Itálii? No, tak v Itálii například dneska, že jo, bylo další teda vylodění, byly 23 migranti, 21 jich bylo z Bangladéše a 2 ze Súdánu. A ty teda sledovali tu libyjskou cestu, dostali se nakonec do provincie, teda Reggio Calabria, dostali se, ten přístav se jmenuje Rocella Ionica, no a to přistání vlastně bylo 4. za posledních 5 dní a 19. za posledních 100, jak informuje noviny, ale my se můžeme podívat úplně přesně, jak to vypadá, máme tady ty zaručený zprávy z ministerstva vnitra italského, tak tady opravdu, když se podívám na ty dny, tak tady máme sice, neříkám každý den úplně nějaké velká kvanta, ale furt jako to, že jo, kapka po kapce naplní nádobu, takže tady máme někdy třeba do stovky, někdy třeba 600, jo, za den. To fakt není málo.
máme jich za tento, za ten, no teď poslední srpnový týden, ten byl docela teda hustý, musím říct. Tam to máme 700, 600, 600, 200, teď to zaokrouhluju, jo, ty čísla, a dvakrát skoro 600, no tak jako to opravdu není málo. Když se podívám na další graf, tak se podíváme na tento měsíc, jich je 8050, ale já budu opakovat to, že my se díváme na graf, kde jsou vlastně jenom čísla těch, který přichází jakoby přes moře, připlouvají přes moře. To není samozřejmě jediný číslo, nebo to není jediná cesta, kudy se ti nelegální migranti do Evropy nebo potažmo do Itálie dostávají. Tou suchou cestou to je skoro nemožný vysledovat. No a nakonec teda jako je jich teda míň než v minulém roce, to ano, ale přesto jich není málo. Jsme skoro na 42 tisících a to je velký problém tak jako tak. A jak říkám, k tomu se přidává další velké číslo, které není takto evidováno, jako to potom moři, tedy ti, kteří přicházejí takzvanou balkánskou stezkou. Jasně. No, to je skoro no, takový někdy nekončící příběh. No. No a ty problémy samozřejmě jsou, protože se zvyšuje vlastně to riziko, že jo, těch agresí a vidíme to sami, že čím vyšší je procento prezence v jakékoliv lokalitě, teď mluvím jakože nejenom v Itálii, tak tím vyšší vlastně je to riziko, že tam někomu jakoby rupne v hlavě, když to tak řeknu slušně. Určitě. No takže vidíte, že ta situace vlastně celkově se nikterak řekla, nezlepšuje, že vlastně z jedné strany, když trochu něco se přicpe, tak prostě se to nalývá jinými kanály. Je to samozřejmě řízené a je to o tom, že Afrika by měla, protože samozřejmě tam je vysoká porodnost a velký neustále prostě nárůst populace, tak Afrika přesto, že tam jsou takové ty znaky toho osamostatňování a takové možná renesance, protože ty přírodní ty minerály a prostě to bohatství přírodní by mělo zůstávat v těch státech, ale oni ty státy začínají. To znamená, že ještě nemají všechno prostě tak jako ty cesty, ekonomické propojení a tak dále, když useknou jednu větev směrem třeba do Francie, tak než se navážou další kontakty a rozjede se obchod, tak ono to chvilku trvá. A teď tady máš lidi, kteří jsou lákáni. Konec konců vždy třeba jejich příbuzní, kteří do Evropy utekli, jo, to jsou ti migranti, kteří tady byli, jsou a tak dále, tak oni se mají tak dobře, že jezdí na dovolenou do těch svých zemí, odkud pocházejí. No a to je také třeba jeden z důvod, že ti, kteří tam zůstali a mají ty oči, myslí si, že ta Evropa, že je to Eldorado, aspoň a ona třeba je, protože podmínky, v kterých žijí Afričané, jsou opravdu hodně ubohé, jak říkám, ten životní úroveň je tam nízká, jsou tam hodně rozevřené nůžky, takže nemyslete si, že všichni ty Afričani, že jsou úplně chudí, nebo, ale jsou tam i opravdu velice bohatí lidé. Nicméně nůžky jsou otevřené, to znamená, že spousta z nich vidí řešení své budoucnosti tím, že odejde do Evropy a bude se mít tak, jako ty jejich příbuzní nebo známí, kteří
přijeli na dovolenou a teď tam předvádějí, jak vlastně jsou na tom, jak se mají dobře. A ano, v reálu mnohdy je to úplně o něčem jiném. Ono předvádět se, já si vzpomínám dobu ještě před 89. rokem, kdy my jsme se na svoje příbuzné, kteří přijeli ze západu a také dívali, tak jako o, vy se tam máte, máte tam prostě vlastně všechno tady přece jenom, jako se musí, musí si člověk počkat, než našetří peníze, než ty výrobky, které vy tam máte, tady ještě nejsou, jo, a vypadají daleko líp a jsou krásnější a tak dále. Takže ten konzum tam prostě ten jel, že jo. Navíc to byly tak trošku výkladní skříně pro nás, abychom viděli, jak vlastně ten západ, jaký je úžasný, jak se tam mají dobře, abychom to chtěli taky konec konců v tom 89. že jo. Navíc Německo, demokratická země, kde je svoboda projevu, slyšeli jsme to taky, svobodná Evropa, jo, jak oni můžou. Tady to bylo o něčem jiném. Ale to už je zase jiné. Já jenom k tomu, že teda ta výkladní skříň vlastně funguje i pro ty Afričany, kteří si myslí, že jim tady, že tady budou mít budoucnost. Ale tu budoucnost mají spíš právě v těch svých zemích. Ano. Kdy můžou budovat ty země, můžou tam prostě něco být prospěšní a ne se teda utrhnout a já si jedu, já si chci užívat. Ono vlastně to platí i pro naše lidi, že člověk, který se snaží a něco vybuduje a je prospěšný, tak je to pro ten jeho život mnohem větší přínos i pro ně samotné, pocitově. Jo. Oni totiž jsou potřební, jsou důležití. Ale ten, kdo uteče a jde si jenom za tím svým životním standardem, chce si ho zlepšit a tak dále, tak nakonec tam vznikne taková díra, víte, taková prostě něco tam chybí. Není to takové naplnění. Ano, je to pozlátko. Ale s tou rodnou hroudou, když seš přivázaný a tu zemi tady miluješ, tak je to prostě o něčem jiným. A to také platí pro Afričany. Oni pak, když jsou vytrženi z těch svých domovů a tady se dostanou do nějakých tlup, do páchání zločinů, že jo, to je vlastně organizovaný zločin, drogy a tak dále, tak jako to není žádná náplň, která by byla povznášející. Tak jenom tak na okraj migraci. Já bych migraci ještě k té migraci řekl jednu věc. V těch arabských zemích máme třeba Pakistán a tak dále. Ano, je tam taky chudoba samozřejmě a jsou tam ty různé přestřelky. Na druhou stranu, spousta lidí tam žije, bych řekl, daleko levnější, ty potraviny jsou tam levnější. Je tam, samozřejmě jsou tam kontrasty, že jo, vesnice, město, ale v těch městech prostě seženete už dneska všechno de facto ze západu. V určitých věcech tam není taková byrokracie, takže ano, ti lidi, kteří jsou šikovní, tak mají možnost tam žít velice, velice dobře a s daleko menšími náklady než v Evropě. To můžu říct. Je to jiný životní styl samozřejmě, ale oni jsou prostě takhle, jako, co si budeme povídat, to, že jako ten evropský styl a tak, že to je to úplně to nejlepší, no není. Protože třeba tady v těch zemích, o kterých jsi mluvil teď, Martine, tak se, je tam daleko větší rodinná soudržnost. Ty lidé jsou víc na sebe odkázáni a říkám, rodiny držej při sobě. Takže ty vztahy mezi lidmi jsou mnohem normálnější a hlavně tam nepůsobí tady ta šílenost LGBT a takovýhle a ty příkopy mezi lidma. Ne, ty lidi jsou na sebe odkázáni a proto vlastně víc spolu držej pohromadě. A samozřejmě je jasný, že ženy to tam mají prostě horší, že v těch zemích je pomalu nevidíte. To je prostě jasný. Ale jinak jako představte si, že byste, já nevím, přišli někam do nějaké vesnice u nás a šli byste, řekli jste, já cestuju odtamtud a že byste šli třeba k nikomu na oběd. No tak jako spousta lidí by řeklo, ale já si přece nějakého cizáka nebudu tahat domů, ale v těch zemích, který teda jsou tak jako migračně špatný, je to naprosto normální, tam někdo přijde a prostě
jako jo, oni ho pohostí a takové. Ano, je tam samozřejmě zločinnost, ale ta je potom velice tvrdě stíhaná, takže spousta těch lidí si to rozmyslí dělat nějaký prostě autrie, protože by je prostě odprásky, když to řeknu lidově. Jo. Ano, jsou tam daleko přísnější tresty. No, takže tak jsme se podívali trochu třeba do toho Afghánistánu, Pákistánu, veď? Pákistánu, to byl Pákistán. Ano. Jo, takže ano, všude žijí lidé, mají nějaký svůj styl a pak, když vám tam přijde samozřejmě někdo a teďka vám začne vyprávět jako o tom, jak je to úžasný, co všechno, jaký vymoženosti a co jako za produkty, myslím, teda za zboží si můžete a auta a takovýhle, no tak leckdo tomu prostě podnik. Se tomu podvolí. Podvolí. No, já dám příklad z Alžíru například, že jo, tak tam to mi jakoby přes sociální sítě, že jo, samozřejmě to mi vyprávěl jeden známý, on tam pracuje, má tam pěknou práci v tom výzkumném ústavu, že jo, takže má plat na jejich podmínky vysoký. Střední plat, slušný, střední, slušný plat. Ano. Říkal, že jako v porovnání, jako v přepočtu, jako takhle, tohle mi říkal asi před 4 rokama, ono se to tak nějak měnit nebude, že jo. Ale v tom procentuálním využití to bude takto. Takže on říkal, že si vydělá přibližně 250 euro za měsíc. Mm-hmm. Ale on z těch 250 euro 80 odloží, protože prostě nepotřebuje, jako neutratí. Počkej, tak to je 280 euro vydělává teda... 250 euro v přepočtu na tu jejich měnu, ale 80 euro v tom přepočtu dává stranou. Takže teď si vem, jako, že 250 je celý, vemem to jako, že 25 tisíc a on prostě si, nevím, jo, jak to... Procentuálně, představte si to procentuálně, že to je vlastně opravdu hodně velká část výplaty, kterou on neutratí a on si to odloží. Mm-hmm. A každý rok cestuje, dělá si hrozně rád, cestuje prostě, říká, že jako je naštvaný na ty nelegální migranty, protože kvůli těmhle těm lidem, který buď teda dělají ty různý útoky a takový, jo, takže on vlastně nemá pomalu šanci dostat vízum, že jo, třeba zrovna do Itálie, kam by se třeba chtěl jet podívat na památky a pak by se zase rád vrátil domů, protože mu tam nic nechybí, rodina vlastní dokonce i olivovníkový háj, kde mají za městem krásný, v jak krásný lokalitě, tam mají prostě to úplně přepichový, že jo. My jsme spolu mluvili, protože já jsem mu kdysi úplně na začátku, někdy v roce 2007, pomáhala se připravovat na státnici z italštiny, kterou on dělal, ale úplně náhodou, jo, to prostě v jednom čatu města, že jo, šel jako do čatu Řím, kdo by mě pomohl s tímhle úkolem, já jsem náhodou tam při pauze se tam právě taky bavila s nějakýma lidma, co je dobrý ještě vidět, co jsem neznala, že jo, nějaký památky, no tak jsem mu pomohla, že jo, a tak nějak jsme zůstali v kontaktu, že jo, a jsem tam jako, co je novýho, a tak když něco potřebuji vědět, že jo, i o vůbec o style života a nebo vůbec o islámu, já se ho prostě zeptám, on mi to řekne, opravdu nedělá ze sebe nějak, jako že by mi to neřekl. Když jsem se ho ptala, jestli, co by se stalo, kdyby náhodou někdo lusknul prsty, jako že je čas, jo, a že prostě se bude naplňovat vlastně to psaní, že jo, vlastně v tom Koránu, že teda jako budou jenom muslimové na tomto světě, no tak jako mě řekl, jako že hele, víš co, jako, to by byl velký problém, já bych jedinou věc, kterou bych pro tebe mohl udělat, je to, že nebudu doma, zabije tě někdo jiný. Jo.
Protože on říkal, kdybych já to neudělal, tak nám vyvraždějí celou větev, jako rodinou. No, takže jako, to není jako, že jo, prostě odpoví tohle. A tam jsem se ptala právě na ty podmínky a on říkal, jako, ale víš co, jako, já si opravdu dám hodně stranu, jo. I když třeba by mě to nestačilo, že jo, na život, kdybych chtěl žít s tímhletím v Evropě, ale tady mě to nádherně stačí. Já tady mám minimální, že jo, jakoby, oni tam mají levnou elektriku a tyhle ty věci, že jo, vůbec jako ty, ne, ty pohonné hmoty a takový, tam to je neskutečně levný, jako no, jasně, tomu a další roku. Věci, takže oni si žijou dobře, úplně normálně pracující rodina, střední vrstva bych řekla, podle toho, jak říkala, ale opravdu jako pracuje, vydělává, jezdí si, ale že kdyby přišla svatá válka, tak... No? Tak už se na tebe nebude dívat přátelsky. A ty se nebudeš taky dívat. Ne, on řekl prostě, kdyby jsme byli sousedi, známí, chodili bychom spolu na kafe, tohle, tamhle, tak v tu chvíli, kdy přijde nařízení, tak prostě my jsme vlastně toho sami jakoby vlastně vězni v tomhletom systému, že jo? A prostě musí poslouchat. Buď teda vyber si. Celá rodina prostě mrtvá anebo splní nařízení, že jo, jako to je v tom smyslu, jakoby přesně, jak ty říkáš, kdyby přišla ta svatá válka. Jasně. Spousta těch muslimů nebo lidí ti to neřekne, jako prostě, že říkají, ne, u nás to tak není a tohle. Ne, tohle to je prostě daný, že jo, a my to víme, jo, protože my známe ty súry, jo. Ano, ale jinak, jako říkám, jako úplně normální rodina, jako všechno přes, jo, já jsem se, že jo, přes video jsem se podívala na, celá rodina mě tam zdravila, že jo, tohle, tamhle, jo, prostě maminka hlavně, že jsem synka jako na ty zkoušky připravila, že jo, a tam mi byla vděčná. Tam je poslala dokonce dárek, takový krásný přívěšek ve stříbře, že jo, s velkým jakoby kamenem, jo, tak je jako hrozně jako milá, že jo, v tomhle tom. Ale říkám, bavíme se o kultuře, bavíme se o hudbě, bavíme se eventuálně o tom, kde je nějaký jakoby zajímavý event nebo krajina, hlavně se bavíme o cestování, že jo, a tam jako prostě ty problémy a neřešíme nic, nehledě na to, že on je právě tak jako, že mi informuje, že jo, třeba když jsou nějaký ty problémy, jak on říkal, tady je tak strašně jednoduchý si koupit normálně pas cizí, jo, člověk se projde přístavem a normálně jako ty falešné dokumenty, doklady. Říkal tady, to bylo před těma 5 rokama, mám takový dojem, že to se oni nemají třeba vízový styk do Turecka, oni můžou normálně do Turecka jezdit, nevím, teda jako ještě teď, ale jako před pár lety ano, když jsme se o tom bavili a přestupovalo se jakože v Římě, jo, takže spousta lidí prostě jakože tam už nepřestoupila a zůstala tam, že jo. Jo, takovýhle kličky, jako který se můžou dělat i nejenom přesně přes lodičkou, ale i jako letadlem, jako spousta takovýchhle cest, jako, takže to já ty informace jako mám, co se děje, co se kdo myslí, proč třeba ty Alžířani pomáhali jakože strkat ty lodičky a dávat na ty lodě třeba pacienty z psychiatrického ústavu, že jo. Jo, spousta afrických států si takhle snížilo náklady a na zdravotnictví. Předně vězňů, že jo. A lidi, kteří mají třeba ten HIV, že jo, to jsou strašně drahý léky, že jo, na podporu veškerého funkce organismu a tohle. No, prostě si udělali takovou jako zdravotní reformu, že jo, a to skutečně jako pustili směrem jako na Evropu. No tak když si to Evropa nechá líbit, no tak je to prostě, tak proč ne? Jo, to je tak jako, já vždycky říkám, tak my primáti máme hodně blízko k opicím a když se na ně podíváte, oni zkoušejí, co si můžou dovolit, jo. A teď nechci nikoho, ale prostě jenom ten způsob, jo. Zkoušíme, a jako, tak je to úplně stejný, jo. A tím nemyslím třeba jenom Afričany, tím myslím i lidi tady u nás, prostě zkoušejí, co si můžou dovolit, jo. To je takový, prostě to takovýhle chování. Já jsem jenom viděl, Matěj Gregor sdílel nějaké krátké video na Facebooku,
byla nějaká akce sluníčkářů mladých a byla tam nějaká paní, se tam dotazovala, jako co vy, jako se díváte na nás, a oni říkali, no co vy jste starý a podobně, a do toho tam vlítla nějaká sluníčková holka, začala tam dělat nějakou sexuální performaci. A strašně si připadali, že jsou jako na úrovni, když člověku takhle ukážou, že se chovají s prominutím jako čuňata. Jo, a jak je to, a to je právě to jejich vzdělanost a vlastně kulturnost. Hlavně nevychovanost, že jo, no. Jako je to prostě, ty mladí lidi nejsou jestli, k ničemu vedení, nejsou vychovaný. Jestli teda se, vaše argumenty jsou, že budete dělat nějaký performance zprostý a že to je vlastně něco jako lepšího, že tím jste lepší než my, no tak to teda nejste, tak jako tohle nejsou žádný argumenty, to je prostě jenom váš úpadek. Ano, ta dekadence, to ví, že jo, a tak oni na to třeba jednoho dne přijdou, až sklidějí následky. Já bych tady řekla, jaké následky třeba konkrétně, když se podíváme na olympijské hry, tak podívej se, feministky ty chtěly, že jo, úplně stejná práva mužů, žen a tak dále. A teďka do toho přišlo LGBT, což je takový, bych řekla, výsledek toho feministického hnutí, jo, to je ten level další. No a podívej se, jak to dopadlo, vlastně ženy na tom prodělávají, boxer mlátí ženskou, protože si řekne, že je ženská. To je ta jo? Diverzita. Takže se cítí ženou. No tak prostě, tak tam, protože by v mužském boxu neuspěl, no tak prostě takovýhle sráč, když to tak řeknu. No jasně. To já nemůžu ani jinak říct. Tak no jako, jasně. Tak tam jde a vybouchá si se ženskýma olympijskou medaili. A tak no. To je stejný, když dáme příměr, že motorkář se prohlásí, že je cyklistou, protože ten motocykl má dvě kola, zrovna tak jak bicykl, že jo, a tak dále, a on se prohlásí, že je cyklistou, no a takže vyhraje teda Tour de France, tak proč ne, že jo, tak to uznáme, protože on se cítí být cyklistou. No a tak to je přece stejný. Chápat jeho pocity, že jo. No jasně. Přece musíme chápat jejich pocity, no. Jako na tohleto téma jsem se nedávno bavila s jednou psycholožkou, která mě teda říkala, že jako je to šílený dneska, že už se celkem hrozí, jako kdo zase k ní přijde, protože jako říkala do té doby, když teda řešila takový ty normální psychopřípady, že jo, že teda ty stavy těch depresí, úzkosti a tak dále, ty prostě vždycky byly, jsou a budou, že jo, ale řešit takový to jako, že když za ní přijde někdo a tvrdí, že je někdo úplně jiný a teď jako ona říká, no a co já mu na to jako mám říct, kolikrát jako se snažím jako psycholog nějakým způsobem to rozebrat tak, aby no se ten člověk jako ještě víc nenakrknul, ale oni jsou docela agresivní, říkala, jakmile ty prostě, jak, v tom, jak u tebe vidí, jako že ty váháš jako přijmout to, že oni prostě jsou to zvíře, že jo, ten pes, hodně psů k ní chodí jako poslední dobou. Ježiš, to jsi mě teďka připomněla. No, tak jako ona říkala, tak co teď, a oni čekají, ona mi říkala, hele, oni čekají, že já jim prostě, když mě požádají o, třeba o vodu, že já jim to dám jako, že, jako psovi na zem, jako jo, že budu prostě akceptovat tu jejich hru a takovýhle věci, jo. Takže úplně neskutečný. A ještě jsme se bavili právě, že jo, o to LGBT a ty jejich manipulační metody, že jo, dětí vlastně už od jesličkovského věku, kdy se teda doporučují pohádky, že jo, už od začátku o dvou maminkách a o dvou tatínkách a takovýhle věci. Ve školce tam už to převlíkají ty děti, že jo, jako a tam si hrajou na chlapečky, holčičky a naopak. Tak vlastně jsme konstatovali, že vlastně LGBT, jak mělo vzniknout vlastně, že jo, by teda pro geje, že jo, geje, lesby, že jo, eventuálně teda ty transvestity, že jo, tak dneska už to o nich vůbec není. Dneska je to právě o těch fluidech, o těch lidech nebilárních. Je to vlastně o lidech, kteří mají vážné psychické poruchy a ty lidi nejsou léčený.
Jo, protože ono se jim vlastně říká, že to je jejich právo se chovat tak, jak se chovají, a místo, aby se jim dala pomocná ruka nějakým způsobem, tak oni jsou v tom otvrzováno, vlastně dostávají kolikrát i, že jo, nějaký ty kvóty přednostní i v práci pomalu, že jo, a tak dále, nějak jakoby takhle jinak pocitově zaměřený lidi, a my všichni místo teda toho, aby jsme teda se je politovali, že chudáci teda jako mají nějaký ten psychický problém, který bohužel teda není léčený, jo. Oni jsou využíváni. Zneužíváni, vlastně, ano. Zneužíváni a tak dále. Tak je to o nich. Už to není ani o gejech a o tyhle těch, jako, protože normální gej a normální lesba si žije svým životem. Přesně. A nikomu to prostě nepodstrkuje, a všichni máme mezi nimi kamarády a kamarádky, který jsou úplně normální lidi, a v životě by je nenapadlo ani chtít třeba adoptovat dítě, že jo? A naopak ctějí všichni svoji maminku a i tátu a celou rodinu. Ne, oni z toho dělají nové takhle náboženství LGBT, no. A to skutečně ty věci věřící, jo, tomu propadá. Tady bych možná zmínila, my jsme se bavili předtím o migrantech, ale zmínila bych, když jsme u toho náboženství, tak vem si to, že Bergoglio, papež František, jak mu, ale on není žádným papežem, tak on podpořil evropskou politiku nahrazení původních obyvatel, kteří odmítají migranty, a ty, kteří je odmítají, tak je označil za hříšníky. A tady to mám teda, přečtu to. Ti, kteří systematicky odmítají migranty, to dělají vědomě a páchají těžký hřích. Bůh je na straně migrantů, ne těch, kteří je odmítají, řekl Bergoglio. A on jenom už je fakt někde na konci svých sil, ale chtěl tím říct to, jak on je spjat z globalisty, on je ten, který představuje takzvaný jaké deep state, tak vlastně tohle to je church state. Jo, takže je to prostě jedna větev vedoucí k tomu, aby tady vznikl nový světový řád, velký reset a tak dále, Green Deal. Tady všechny ty zvrhlosti Bergoglio podporuje. Já si myslím jednu věc, že by tihleti lidé, včetně těch youtuberů jako Kovy, já nevím, Standa Hruška a tak dále, nebo třeba Roman Máca, kdo tam ještě je takovej, anebo náš Jiřík Hřebenár, že by si všichni tyhlety prostě věci, tyhlety lidi, kteří jsou vlastně takzvaně v ústraní, by si je měli vzít každý aspoň na měsíc a postarat se o ně, aby prostě nám sdělili ty zkušenosti, ale sami, ne, že budou mít 10 poradců. A já myslím, že na úřadě vládě by to bylo taky hezké, že kdyby třeba panu prezidentovi pomáhal nějaký, že jo, ten performér, a mohl by se taky třeba u toho projevu nějak projevit, že jo, tak aby pan prezident Pávek měl tu diverzitu. Ne, že prostě budeme ordinovat a sami budeme žít postaru. Hezky, ať jdou teda pánové příkladem a ukážou to v reálu v přímém přenosu. No, já když vidím našeho Pávka, co z něj vypadne, co podporuje v podstatě. A kdy upadne z motorky? No, kolikrát? Už se mu to stalo dvakrát? Já tě nevím, tak já jsem neviděla na hlavu, ale mám takový pocit, že předtím určitě tam nějaký pády na tu hlavu museli být. A i to, co on tady podporuje a legalizuje terorismus, co se týká Nord Streamu, a jako on je to voják. Jako lidé si zvolili generála se zeleným mozkem do čela tady toho státu, a jako prezident je to odstrašující případ. To prostě, co z něj vypadne. A myslím, že i teď v Německu je to prostě to, co tady prohlásil právě kolem Nord Streamu, tak je to skandální. A já myslím, že on cokoliv teda řekne, tak to ani není z jeho hlavy, to je prostě něco, co dostane na papíru, někde si to přečte a pak teda to nějakým způsobem reprodukuje.
Je to fakt katastrofa, co se týká teda našeho prezidenta. Je to taková vlastně všechno jedna taková banda, jo, která, říkám, kdyby člověk myslel jenom na tohle, tak je skutečně, tak propadá depresím. A proto já tohle to odmítám. Myslím, že všichni mají dost nějakých svých starostí a ještě myslet tímhle a propadat té beznaději, i když, jak říkám, všechno, všeho do času a nikdy tady nic není na jeden furt. Jo. A jak vypadá jeden furt, je to 20 let, no tak třeba na dva furty, ale prostě jednou všechno tady to skončí a pakliže se někdo chová takovým způsobem a říká věci, které by mohly vést ke třetí světové válce. No, ona ta válka ťuká za rohem a stačí pár mozků zelených anebo nějakých zdegenerovaných a jako to neštěstí se stane, protože víte, když se podíváte do světa, kudy ta válka prošla, ať už to byla Severní Afrika nebo Blízký východ, co se tam děje, nebo Ukrajina, tam jsou mrtví lidé. Jo. Ano, my všichni máme z té války strach, ale na druhé straně svojí pasivitou a smířeností s tím, jak se tady s námi manipuluje, de facto tomu otevíráme dveře. Tou svojí pasivitou. Lidé, kteří projeví ten svůj odpor, mají vždycky ještě o jeden krok navíc, protože nějakým způsobem přece jenom ovlivňují politiku. A když se podíváte, jak ta politika, jak se dělá, že politici si ráno otevřou Seznam a podle toho, co je tam napsáno, tak podle toho potom oni v tom parlamentu mluví, že to jsou lidé, kteří nemají svůj názor, kteří hledají nějakou informaci v mainstreamu a takhle se pak vytváří politika. A samozřejmě teda v zákulisí, to jsou další, že jo, zákulisní, kuloární jednání a tak dále. Já bych tomu řekl jenom jednu věc. To je jasný, ale když tady já se potom dočtu na vlastenecké diskuzi, že se tady pánovi, který teda razí, že vlastně říká, že pakliže se SPD spojí s Pro a s Trikulorou, tak už je nikdy volit nebude, protože prostě tohle. No tak jako tady vidím jednu věc, že vlastně ten člověk je spokojený. Vy jste, pane, spokojený s tím, že prostě se zase zahodí hlasy a že bude válka, protože vy máte zatím co jíst, práce nějaká je, no a tak jako ten počítač máte, kouknete na ten Telegram a máte vlastně jakoby tu svobodu, kterou vlastně ve skutečnosti ale nemáte. No, takže se pojede se dál, protože vlastně ono to je sice blbý, ale mně se to zase až tak netýká, no tak budu zahazovat, je to přesně to móda. A že no. Se to týká souseda, no to je mi jedno, že jo, to je jako právě ta atomizace společnosti, to, že tady je každý velký individualista, který a velký kritik. No. A je to o tom, že ta moje kritika, když tak jako si každý říká, ta musí být slyšet a vidím pak skutečně naprosto nejapný a hloupý příspěvky, že je to skoro škoda času. Hroznýho času vyplýtvanýho na zbytečný komentáře. Jo, to jako těch slov a toho, to už bylo řečeno strašně moc, ale tady víme, že v Bibli se říká, po ovoci je poznáte. A já to ovoce prostě tady, bohužel teda nějak nám hněje dřív, než uzraje. Bohužel třeba i pan případech. Bohužel třeba i pan Vrábel jako říkal, že když to nebude podle nás, tak my to nikoho nepodpoříme. A pak řekne vlastně někde, ale já stejně si když tak odejdu do toho Srbska a tam je to lepší, no a budu čekat, jestli se náhodou to tady zlepší nebo zhorší, ale vlastně ve své podstatě mně to je tak jako jedno, jo. Když se to nepovede, tak já si odejdu do Srbska, budu mít svůj život a vy se tady v tom plácejte. Ano, no tak ono to úplně tak není. No, dobře, ale je potřeba, aby opravdu všichni změnili svoji rétoriku a aby ten cíl, který všichni máme, měli bychom ho mít, pokliže chceme změnu, tak abychom ho měli
jak v hlavě, tak teda v našich srdcích. A když někdo říká, že se řídí právě tím, jako tím srdíčkem, tak já mu říkám, v tom srdci byste měli mít Boha. A kde je ten mozek taky, že jo, potom? Mozek používejte, ale v tom srdci, to znamená to vlastenectví a tak dále, to člověka tak nesjednotí. Tam musí být ještě ten Bůh. Víte, vždycky, když člověk umírá, tak myslí na to, na toho Boha. Protože odchází někam. A věřte tomu, že i na té ukrajinské frontě ti lidé, když umírají, tak nemyslí na vlast. Ona ta vlast jim až toho tolik třeba neposkytla, ta je nahnala do zákopů. Ale oni, když tam zůstanou, myslí na Boha. A ten Bůh by nás měl spojovat, protože tak, jak já to vnímám a tak, jak tomu věřím, tak Bůh je velká láska. Je to o lásce a k bližnímu svému. K nám, ale ne všem, taková ta láska jak jako... i k vlasti, ale je to v tom Bohu, který je v nás. Takže takhle vlastně na závěr pomalinku, my budeme za chvilku končit, protože máme nastavený automat, na vás čeká velice věcný Ivan Votava, který má zajímavé příspěvky právě kolem Durova. Tady já jsem se jenom, my jsme se toho dotkli, ale v pořadu s Ivanem Votavou uslyšíte všechno to, co on kde vyšťáral a našel. Ale taky potřeba... Aby to, co jste si tady vyslechnete v tom pořadu, aby vám to takzvaně neodplulo, to znamená poslechnu si to a za 5 minut zapomenu. Je potřeba prostě ty informace, které se vám poskytnou, abyste použili racionálně, a ne prostě, no tak ono to je blbý, no tak nebudu nic dělat, no, protože, a jak říkají ty okultisti, aby člověk člověku nebyl vlkem, a jak vidíme tady, i na případu Vladimíra, tak všichni, kteří se tam lísali a říkali prostě tyhle ty znešené věci o lásce, to oni vždycky strašně rádi říkají, tak nakonec, když se potom jde o něco prostě opravdu důležitého, tak se každý na každého vyprdne. Jo, a ještě se to řeší tak, že vlastně, když by byla ta chudoba, tak se razí, že jo, ta falešná idea, že budeme na práně, že nebudeme jíst, že nebude to potřeba, přitom je to falešný, že jo, všichni víme, že ti to lidé, kteří tvrdí, že teda nejedí, tak stejně si tamhle sem tam občas zobnou, jo, a takhle přežívají. Jako, ne, zastání nenajdete u nikoho, podívejte se Fiala, co říkal, že nenechá mě na mysli podniky, nenechá nikoho padnout. No tak vidíte, jak to pak vypadá v praxi, jak tady prostě jeden podnik za druhým končí, kolik tady bude nezaměstnaných, ale pořád budou říkat, že tady je vlastně jako hodně práce a málo je tady lidí, je potřeba přivážet nové, levné pracovní síly a jako je to složitá problematika, velmi složitá, abychom skončili všichni na nějakém podmíněném příjmu. Který nám stačit nebude k ničemu. Na žebračenkách, které tady budou, tak to teda, to je úžasná budoucnost. Já přeju všem mladým lidem, aby našli ten svůj cíl v životě a aby se měli rádi. A tobě, Moniko, děkuju za dnešní příspěvek v tomto pořadu. Martine, tobě taky. A my už protože se nám krátí čas, tak se s vámi chci rozloučit. A říkám, užijte si pěkně víkend, mějte se rádi. A naslyšenou. A brzy naslyšenou. Naslyšenou.